get some tequila. Takže bazenitě vás vítám další videa a dneska tady máme trošičku něco, jako co jsem nečekala, že bych v životě jako natočila, celou upřímně, ale jo, přišlo mi hodně komentářů, celkem dost komentářů, ježiš, ta hočina odchází, no nevadí, přišlo mi hrozně dost komentářů, že by chtěli vidět ode mě video Stable Tour, pak mi přišly i zprávy všude na sociálních sítích, na Discordu a tak dále, a lidi si najednou o to začali říkat a nevím, tak když to chcete, tak proč ne, jako mě to problém nedělá, jestli vám to video bude líbit, tak jo. Tady byla nějaká Sofie, ano, Sofie, Springbook, a chtěla fotečku, takže doufám, že se jí vyfotila a tak. Je trošku takhle ve videu, se omlouvám, že jsem si s ní moc nepsala, ale pojďme to teda natočit. Myslím si, že většina z vás asi ví, že bydlím ve Vinery, protože dřív, když jsem začínala, tak nejvíc lidí mělo stáje na Stývku, Veledale a Firgru bylo hrozně moc daleko, protože přepravníky stály stovku. A to bylo prostě jakože strašně, strašně jako náročný, jo? Takže nikomu se nechtělo moc jezdit, tudíž jakoby tak ty stáje byly takový jako... No a na Stývku se mi nechtělo, protože bylo hrozně moc lidí, tak jsem se přestěhovala takhle do Vinery. No a pak najednou jako ve Vinery začalo být strašně moc lidí a nechápala jsem prostě. No. Takže, deci, to je moje staj, krásný, že jo. Já to dřív měla hodně jakože upravený, nebo řekněme udělaný tak, aby to bylo hezky udělaný, že jsem tady měla takhle andálky, jo, všechno takhle vyndaný, takhle tohle byla jenom jejich část, jo, tady prostě byly jenom andalové. A pak tady takový ten zbytek, jenže pak jak už jsem přestala jakoby sesko pořádně hrát, tak... Tam jsem vyhodila jenom nějaký koně, na kterých jsem potřeba jet, nebo jaký jsem si koupila. Takže tak, no ale dřív jsem to měla upravený, každopádně tady mám takhle naproti sobě. Je, spadlo mi sesko a já nevím, jestli to, no snad to bude dobrý. Tak, tady naproti sobě mám takhle Sport Frise, což je hrozně moje oblíbený plemeno v poslední době, ale každopádně prostě první, co vidíte, tak je tady Beautinka. A myslím si, že každý nebo celkově, když se koukne na nějakou sesou scénu a tak, tak... Asi jakoby je důležitý takový nebo důležitý takový ten znak toho nejoblíbenějšího koně. A řekla bych, že hodně lidí, když se vzpomenou na mě, tak si představí právě tady Beautinku, která prostě jakoby celkově andalové a tak. Posunuli mě strašně daleko, je to takový můj základ, takže andalové prostě to je moje nejoblíbenější plemeno. A nedám na to dopustit, protože ty koně prostě, i když mají starý animace, tak já je mám ráda. A tady máme hezký... Volkra, to byl taky hodně oblíbený koník, už jsem na něj dlouho nebyla, ale jo, tady ty dva prostě, ty jsou tady a ty tady prostě budou už navždycky. A pak tady mám takovou smíšeninu, každopádně u mě vy se nedočkáte Morganu nebo AQHček, protože to jsou koně, který byly přidány jako první s těma novýma animacema a prostě mě se doteď nezalíbily. Pro mě je AQHčko prostě nejhorší kuň nebo nejošklivější za mě, co je na sesku, ale hrozně lidí je má rádo, ale prostě u mě jako, to nejde přes prach. Já už jsem si kolikrát říkala, že jako si nějaký koupím a tak, a že se prostě mi zalíbí. To se jaksi nestalo. Takže tady nemám žádný. A mám tady hlavně takhle širáčka. Toho mám, já mám jedinýho širáčka, ale jsem spokojená s tímhle tím, prostě ten je krásný. Pak tady mám Fire Mysteryho, to je Ježišmarja. A jednička, ano, a jednička. A to jsem se rozhodovala strašně dlouho, že, jako jestli se vůbec koupím, protože on je hrozně podobný Morganům a tak, má tam trošku něco takový, ty chody a tak. Takže mi to trošku trvalo, ale jo, proto Karol z toho byla tak jako vyukaná, že ho chci koupit. Jo, pak tady máme, ty kráso, jak se jmenuje, Lorda, ano, to je Lord. A to jsem kupovala nedávno, nebo asi je to, no ani ne nedávno, no jako před nějakou dobou, ale je to z těch novějších koní. A toho mám hrozně ráda, na něm strašně jezdím a celkově tady ta barva se mi líbí, jak vidíte, tak tady jsou jakože dva podobné koně, prostě stejnou barvou. Ale jo, decid, prostě plaváčci a tady tyhle ty a vraníci, tak to jsou asi nejvíc koně, které mám tady ve stáji. Pak tady mám Lipicána, taky bílý, no. Ten jako, toho mám hrozně ráda. Jsem na něm už dlouho nebyla, ale jo. Je, pak tady mám, tenhle má přesívku Derek. A to je prostě Mist a to je... To je asi jako nejvíc z magických koní, který se mi líbí. A jo, pak tady mám dalšího Sport Frise, toho mám strašně ráda, to je prostě... On je i...
Lusitano, na kterém teď jezdím, tak má naprosto ale úplně identickou tady tu lisinku, proto Lusitana černýho nemám z tohohle důvodu. A jo, každopádně tady prostě můžete vidět takový ten rozdíl, že tady ten kůň už vypadá fakt jakože jinak, než tady tenhle ten. Ale mně se upřímně víc líbí tady Raven, než Marble, na který sedím. Protože i ta takový, má to pořád takový to kouzlo toho Star Stable a není to úplně ještě takový ten reálný kůň jako tenhle ten, na kterém sedím, tak už se jako podobá hodně realitě. A já si myslím, že tohle je hra taková jako celkově i fantasy a je taková kreslená a nemá být úplně reálná, takže mám radši, když je na koních něco takového netypického, co není v realitě, ale pořád to reprezentuje prostě to sesko. Takže tak, no, právě proto mám ráda i starý andaly, který prostě jakoby se nepodobají v realitě moc koní, ale mají takový to kouzlo. A jo, tohle není můj základ, to je Hunter, širáček a jo. Já teda nemám dokoupaný žádný boxíky, protože mi to přišlo jakoby zbytečný, že vyhazování sice a tak, v té době mi na tom ještě záleželo, teď jako mám docela dost Starcoins, ale přijde mi to asi škoda, jako bylo by to asi takový zajímavější, kdyby tady bylo víc boxů, třeba někdy to koupím. Ale teď se do toho asi úplně vrhnout nebudu. Každopádně bylo by to hezký, ale na praktičnost asi bych to úplně nevyužila, protože mám celkem dost koní ještě. Tady mám Honey, to je můj malinkatý prdík. Tady mám takhle dva schovaný prdíky, to jsou taky autisti. A jo, tady mám toho, ty jak já nevím, jak se jmenuje. Ne, se nemůžu, on ne, on jak se ten. Ano, Lucky, tak. A já bych potřebovala, jestli někde tady mám box, ve kterým je, jo, Moon Hero, tak aby jsem vám ukázala zbytek koní. Tyhle ty, to jsou taky moje oblíbené koně. Dřív jsem hodně jezdila tady na Honey. Takže, jo. To bylo hodně můj oblíbený kůň. A pak tohle to je náš klubový kůň. S tím, že na něm jsem teď byla hodně často, když jsme měli tréninky a tak. Sice teď už nemáme a klub je to teď složitější s tím. Ale jo, je to náš klubový kůň. Tak, a jo, tady můžete vidět, to je zase další andálek, bílej andálek, pak tady mám starýho Araba. Novýho Araba tady taky u mě nenajdete. Fjorda šedivýho a tohleto, no, tohle jsem ani jako nevytrénovala, myslím, že má level 1. Bylo to jako docela rychlá koupě a úplně jsem na něm pořádně ještě nejezdila. Jako takhle vypadá hrozně jako unicorn, ale mně se líbil strašně v té základní verzi. Prostě ta barva, a oni potom přidali, asi já nevím, 3 dny na to, ne, kravina. Prostě další aktualizace, nebo další 2 aktualizace, netuším, tak přidali prostě nový Švédy a tam je přesně ta barva, kterou on má v té základní verzi a mě to strašně naštvalo. Toho bych si taky jako, asi mám plánu koupit, no. A tady máme Spirita, jo, to je taky magický kůň. Na něm jsem taky dlouho nebyla, ale je to spíš taky jako do sbírky, protože toho koně si nemůžete koupit vždycky a myslím si, že je to takový jako, proč ho nemít. Jo, tady máme dalšího Andálka. To je Ember, jo. A Jade, jo, ten kůň se mi hrozně líbí, zase tou světlou barvou, prostě já na tohle barvu jsem totálně úchylná. A jo, pak tady máme dalšího Arábka. To je skvělý kůň, s ním se mi hrozně jako hrálo dobře příběhy a tak. A jinak zajímavost, já u každého koně, co vlastně ve stáji, tak má nějaký příběh, nebo má určitou povahu. A jo, to jsem spíš jakoby vedla, když jsem byla menší, tak fakt jako na tohle jsem si dávala záležet a měla jsem v plánu jako natočit sérii. Jmenovalo by se to Nejmerka a pak by to vlastně bylo o těch jako příbězích, co oni mají, proč mají jakoby 2 jména v úzovkách a tak. No, měla jsem to jako v plánu, moc jsem se k tomu nedostala. Jo, tu jsem taky hrozně, to se mi hrozně líbí, to je Midnight, jo, to si pamatuju, na ní jsem jízdala taky často, to je skvělý kuň. A pak tady má malinkýho prdíka Rosebell, každopádně už jezdí rychle, takže ta barva je úplně skvělá, miluju ji. Jo, pak tady máme Scarlet, to je klasička, na ní jsem dlouho nebyla, to je jako pořád, jedinej pořádný kuň s hnědou barvou, jinak jako ano, Ember je spíš taková v fulzovkách zrzavá, ano, i když se to jako asi nepoužívá, ale v fulzovkách chápeš, zrzavá. Pak je tady jako Jevil, ale Scarlet je prostě fakt jakože fest. Aha, já mám 2 širy, dobrý, tak jsem dement. Jo, pak tady mám prostě modrý kuň, to pst, jako to nemůže chybět mi, že jo? Ne, to byl šedivej, promiň, to byl šedivej, mi došlo, že ne, to jsem nechtěla. Šedivej byl tenhle má základní šedivou, že jo, já jsem si to spletla s tímhletím, zlatý kuň, to mě hrozně štve, protože jakoby zlatý kuň je to strašně divný, ale říkám, ta základní verze se mi strašně líbila, ale bohužel no, takže taková škoda, ale
Stane se, no. Pak tady mám takhle širáčka. Jo, to byl můj první širáček. On takový cute. Ale ten černý je hezčí. Co tady ten takový hnědý a to. Takže na něm moc jako nejezdím, ale já nejsem typ člověka, který by šel a prodal by svoje koně jenom protože na nich nejezdí. Já si myslím, že je to škoda, když se natáčí nějaký příběh a tak. Tak je lepší mít větší rozhraní těch koní a to, že na nich nejezdíte, tak prostě to stalo se, no. Každopádně bych to nevyhazovala, když se prostě do toho dali peníze, nebo i jenom to našetřit a Starcoins vám to nevrátí. Kdyby vám to vrátilo Starcoins, tak proč by ne? Ale takhle mi to přijde prostě, jako je to jenom hra, jsou to jenom pixely, tak proč ty koně posílat dál, když jako... Je, pak tady mám Summer. To je taky hrozně pěkný andálek. A tohle je můj základní koník. Já jsem měla bílýho s tou žlutou hřívou a to bylo strašný, to je, já jsem to nesnášela, toho základa. A jak teď oni přidali možnost si ozměnit, tak právě mám takovýhleho drsnýho. Jo, ten se mi líbí, ten jako, jsem spokojená i se základem a už nemám takový problém dělat story questy se základním koněm, takže. Tak a já jsem tady měla danýho, tohle, tak. Takže deci, to je ohledně koní, takhle, tady, teď si můžete spočítat, kolik těch koní tady mám. Pokud někdo chcete, každopádně já jsem to nepočítala. Ale dá se to sehnat jakoby seznamu videí s koňma kupování. Jediné, co nebylo na video kupování, tak byla tady, myslím, že tady sakra mě vypadávají ty jména. Mě vypadávají ty jména, jak jsem dlouho na Sesko nebyla a nejezdila na těch koní, tak se mi těžko vzpomíná. A to jsem nechápala lidi, kteří zapomínají. Snowdream, no jasný, Snowdream. A pak tady Hany, no, tak to jsou ty, myslím, že ty dvě jsem nenatáčela, každopádně ty koničky úplně miluju. A jo, a tady Marble, tu mám taky hodně ráda, to je dobrý kůň, I love it. Ty nový koně mě, jsem koukala na ty animace a moc se mi to nelíbilo, tak. Ve skříni, jakože já skříň nemám zase tak uklizenou, každopádně jsou tady nějaký trička, mám v tom teďka v poslední době hrozný bordel, jo. Třeba tady mám jakože hrozně moc svetrů a prostě už se to tam nevejde, takže jsem přemýšlela nad tím, že to někam přehodím, ty svetry na nějakou prázdnou tu. Stránku. Pak tady jasný klasika, nějaký kalhoty a tak. Já to jako mám tam docela dost věcí, ale ne jako přímo nakoupených. Tady to je taky trošku přeplácaný, to by se mohlo upravit. Ale mě hrozně štve, jak to musí takhle přesunout, nakliknout. Víš, kdybyste se jako zvolili, že tady odsud tohle to chci vzít sem a přetáhnout celý ten řádek, tak by to bylo rychlejší. Nějaký potičky, tady mám, jo, to jsou věci z Lifetimeu, jestli se nepletu z Lifetimeu shopu. Jo, myslím, že jo, nejsem si úplně jistá, ale mělo by to být. Já vím, že jsem to dřív nechtěla nosit, protože se to kradly Lifetime účty, nebo říkalo se, že se to kradlo. A já jsem se hrozně bála, jakože když uvidí, že mám Lifetime účet, takže mi ho seberou. A hodně dlouhou dobu jsem to jako neříkala ani na videu, že mám Lifetime, protože jsem se toho prostě bála. Dětský život. Každopádně myslím si, že na tom pravdě jako moc nebylo. A to jsem jako hrozně chtěla nosit tenhle ten kabátek. A taky tenhle ten svetřík. Tenhle je hrozně hezký. Asi ho začnu nosit. Pak jsou tady nějaký ty. To už ani nevím, jestli jako z Lifetime shopu. Tohle to je. Nevím, proč tam mám dvoje. Jak se to stalo, to nevím. Chyba v Matrixu. Ale jsou tady. Pak jsou tady nějaký masky. To jsou spíš takový blbobiny. A jo, nějaký brýličky. Tady ta kravina. To je prostě. Jo, a dál už jo, šaty. Tady koukám, že přibyl jakoby nový styl těch šatů. Tady se mi líbí, jak jsou ty šaty ustřižený, že vlastně jakoby na těch ramenů a to se mi hodně líbí. A tyhle jsou taky pěkný. Každopádně šaty jsem nikdy jako v Sesku moc nenosila. Jenom na hraní příběhů, ale je to škoda, no. Tady myslím, že byly nějaký věci připravený na příběh, že jakoby to jenom vezmu a odejdu s tím. Jo, tohle byl přesný set na ten příběh, to se pak nikdy nedotočilo. Je tady ty šaty jsou taky pěkný. To jsem taky použila na nějaký story nebo něco takového. Jo, to jsem měla u Cvan v příběhu. To jsou nějaký trička, které se tam nevyšly, myslím, a dala jsem je sem. Jo, pak je tady ta kravina, to je, nevím, proč to starší použil, já to teda nevím, neviděla jsem nikoho, kdo to nosí, co to je. Okej, to ani nevím, že se sem dostalo. Ale budíš, já to dám. Jo, už vím, protože jsem říkala, že tam budu předávat ty svetry, takže takhle. Jako uzdeček já upřímně moc nemám. Já to mám buď na těch koních, nebo to jsou ty, co se dostávají z questu.
ale nikdy jsem si pořádně jakoby moc uzdečky nekupovala. Já když už tak jsem šla s tím koněm a koupila jsem rovnou ten set, ale nikdy jsem jako moc neto řekla se, že ta je hezká, tak tu si koupím. Tady ta je hezká uzdečka, teda musím uznat. Sice nic nepřidává, ale to. Já teda nejsem moc magor, že bych potřebovala hned, jako, abych měla nejrychlejší set. Mě jde spíš o to, jak to vypadá. Takže takhle, no. Protože ono to jakoby dost často omezuje. Tady to jsou nějaký klasický sedla, buď co jsem koupila, třeba už nepoužívám, nebo je tady mám, že si pro ně dojdu. Pak tady mám, ježiš, tohle to je krásná dečka. Já musím vymyslet, na koho to dám, protože to je prostě, oh my god, hvězdičky, koukněte se na to. To je skvělý. No takže po sedlových taky úplně nemám moc. Jsou tady jenom nějaký věci a tak je. Tak jo, aha, tady mám pár bandáží, těch taky nemám úplně miliony. Já vždycky, když vidím ty videa, teď oni otevřu ty skříně, ty to úplně přeplněný a já říkám si jenom, cože, co, jak? Takže těch taky úplně moc nemám. To jsou hlavně často z questů. Jo, třeba tady ten první řádek i ten druhý řádek, tak to je jako z questů, kromě tohohle myslím. Takže to se tak jako neberte. Tohle je taky z questů, pokud se nepletu, tohle je taky z questů. Takže jako hrozně moc věcí, jenom že jsem si je nekupovala, ale prostě, že to... Ježiš, to je roztomilý, jak je tam daná ta mašlička. Tak, pak to jsou nějaký sety, to vím, že jsem... Jo, to byl set taky do toho příběhu. Jo, tak nějaký set. Jo, pak tady jsou nějaký tady ty taštičky. Jsem je asi uklidila, aby mi nepřekážely, nebo ty, co nosím, tak mám hlavně na koních. Ale jako zvířátka moc nemám, to k tomu se dostaneme. Jo, to byl zase nějaký set, tohle byl velikonoční set, to nevím, prostě jsem měla nějakou úchylku, že si potřebuju dát set k sobě, abych na to nezapomněla a tady pak už nic není. Pak mám tady pety teda, já se teda nahodím na sebe, nahodím si na sebe nějakou třeba tuhletu. Aby jsme to viděli, tak tady máme medvíka, tady medvíka, žabičku, jo, tady ta, ona se neotvírá, tady ta... Tady ta se otevírá, jo, tak lepší. Ne, ono se to jenom baglo, jo, baglo se to. Žabička. Jinak pamatuju si story, že jsem si koupila tohohle medvídka a kvůli tomu jsem si nemohla koupit koně a musela jsem čekat o týden navíc a mě to hrozně naštvalo. Jo, tady to je koník, teda koník, pejsek, toho jsem nosila hodně často a vím, že jsme v Night Dogs Riders měli potom, že jsme měli jakoby v setu to, že jsme nosili tady ty pejsky jako maskoty. Jo, nějaký kytičky, tady ten medvídek je hrozně hezký. Prostě to je hezký, jo, všechno je to hezký, ale pak to nenosím, prostě to je... Oh god, tohle bylo taky z toho, tohle bylo z kódu. To je takový plišáček. Nějaká růže a tak, shake, no. Nějaký věci, to tam bylo tečkon v tom. Jsme dostali za ten quest, jo. No já si tohle sundám, protože to úplně nosit nebudu. To jsou spíš takový, který jsou jenom ve skříně, jako nikdy se toho nedotkne nikdo. Jo, takže tady už pak nic není. Tak, myslíte, že se tam vyjdou všechny pety, co jsou jako na serveru? No, by mě to zajímalo. Podle mě ne. Jo, pak jsou tady, to jsou nějaký story questy. To je nějaký ten kámen, co jsme používali, dalekohled, nějaká... Netuším, co to je. Jo, tady máme prostě hůlku jen tak, která, tyjo, kdyby šla použít jen tak, to by bylo úplně skvělý. Vysavač, co jsme měli na ty, já nevím, jak se to jmenovalo. Už si to nepamatuju, každopádně vysávali se z takový ty díry v zemi, se z toho vysávali. Tohle je na Vánoce, tohle je taky na Vánoce. Tohle je z Vánoců, tohle je... Netuším, co to je. Jo, tohle jsou, to je potom takový to, jak sbíráte ty borůvky a tak, tak to jsem nestihla prodat, takže to mám prostě tady. Jasný, nějaký, netuším. A tohle to je z Vánoc, nebo někde, že to dostanete. Ono byste to asi měli jako spíš prodat, že z toho máte peníze, ale mně to přišlo roztomilý, tak jsem si to nechala. Jasný, nějaký autogram od Raptora, to myslím, že ani snad nejde prodat, nejsem si jistá. Ono to ani snad nic nestojí, ne, jeden, jako jde to prodat, ale... podpis za jeden člověk, to si radši nechám. Jasný, to je od prvního koně nějaká licence a jasně, rybářská licence, fuj. Jo, pak tady mám nějaký takový ty věci, které jako nikdy nesním, mám je třeba nakoupený jen tak, jsou prostě tady, nebo dostanete v questu, tak to hodím sem. Nějaký věci pro koně, já je nekrmím, takže tak. Jo, tady mám ještě z Halloweenu a z Vánoc, což by mělo normálně fungovat, že se to prostě dáte na toho koně a pořád to bude fungovat. Tohle jsou věci, které měly být do toho bytu, co nám slibovali, že budeme mít byteček a prostě for use in the future, prostě
To už říkají takovou dobu, to už tady fakt leží několik měsíců a furt slibujou, že budeme mít nějaký byt a že to použijeme v budoucnosti a podle mě už na to prostě úplně zapomněli a nejhorší je, že jednu dobu to nešlo ani vyndat z komentáře, ano, z inventáře, takže to bylo jako to. Tady jsou ještě jelinky, taky z Vánoc, no a tohle z Halloweenu. A pak už tady nic nemám, pokud se nepletu. Jo, aha, tak tady mám. To je Dodina, ne, tohle je v, sorry, tohle je v Eponě a tohle je Dodina, vykopávky. Ty jsem taky pořádně ještě nedokončila, jelikož mi padají věci, které prostě nemám, nebo takhle, věci, které nepotřebuju, ale ty, co potřebuju, tak mi nepadají. Tak. Každopádně ten systém jakože těch stájí, je to takový, mohlo to být lepší za mě a hrozně mě vadí, že si nemůžete vybrat stáj, že tady sem dám tohodle koně, jo, prostě, že tady bude butinka třeba a když dám Orange Horse, což je tam, takže by tam hodilo tu butinku prostě sem třeba, ale jak je tady prostě ta stáj pro toho koně, na kterého teď sedíte, na kterém teď sedíte, tak to strašně úplně blbne, protože jo, přesednete se na někoho a celý jména se rozhodí a už to vám se neuloží tak, jak byste chtěli. Takže to si myslím, že je škoda a mohlo to být pořešení trošku jinak, každopádně. Jinak jsou hezčí ty stáje, to neříkám, že ne, jsou hezčí. Je to, vypadá to líp, je tady víc místa a tak. A hlavně nestojí prostě peníze přendávání koní sem a tam z ostrova. Protože ty lidi potom na těch koních nejezdili, když jeli na ostrovu a nechtěli jakoby za to dávat peníze a tak. Takže takhle si myslím, že je lepší, když je nějaká ta louka v uvozovkách, takže tak. No, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Bylo to takový jinačí a nečekala jsem, že bych někdy něco takový dlouho natočila. Každopádně říkám, jestli se vám to líbilo, tak budu moc ráda. A tak doufám, že jsem to udělala všechno dobře, protože jsem pořádně nikdy žádný video o tomhle neviděla. Takže když tak se můžete zeptat v komentářích a já vám tak odpovím. Děkuji, že jste se dívali, já se tady sama loučím a zatím. Spoken, don't